Dobrý den, vážení přátelé, vítám vás u dnešní dvojrecenze nebo dvojotvíračky. Opět modelů jsem mám půjčení od Martina a tentokrát konečně došlo na řadu na populární naše vlastně z dětství modely firmy vlastně Web Plastikart, východoněmecká firma. Mám tady na stole Aero 45. Model, který jsem viděl naposledy někdy fakt v 70. letech, takže pro mě toto je úplně totální dětství. Úplně prostě cítím z toho prostě ještě tu vůni těch stavebnic vlastně z těch hračkách svýho zmíčených zboží, jak jsme to vždycky viděli. U té stavebnice se vždycky občas nějaká objevila v nějakých těch smíšených zbožích, kolikrát i na vesnicích jsme to, u nás na vesnici to ve smíšených zboží nejenom měli model třeba plastikový, plastikártu, tenkrát jsem koupil nějakou andulu, nebo co jsem tam tenkrát koupil, takže nebyly tam žádný modelářské obchody, ale i v hračkářství se to občas objevovalo. Takže tyhle ty klasický prostě kity z 50. 60. let, vlastně můj děda, vlastně to byl můj úplně první snad úplně první jako setkání s plastikovým modelem. Když jsem byl hodně malinký, tak děda měl na skříni, měl tady prostě ty dopravní letadla, který stavěl někdy v 60. letech, podle mě musel to stavět. Takže měl tam nějakou IL-18 a takovýhle prostě, takže s tím jsem byl fascinovaný. Samozřejmě jako malý dítě jsem na to nemohl sahat, že jo, takže jsem na špičky, vždycky na tu skříň a vždycky, a dědo, ne, nic, nesát, tvůj čas, ale do teprve přijde. Ne, takže to je takový to dětství prostě. A vlastně úplně můj první model, já už jsem to tady možná i říkal, který jsem vlastně ne ještě stavěl, ale stavěl jsem to vlastně s kamarádem mýho táty. Tak jsme vlastně jako dítě jsme bydleli, to byl Medlov, to byla na Vysočině taková zotavovna, táta tam vařil, takže já jsem tam jako malý dítě asi 3 letý, 4 letý bydlel, s mámou ještě jsme tam bydleli. A byl tam takový jako údržbář nebo správce a ten ve své dílně tam lepil modely a právě tam lepil toho vrtulníka, toho velkého, teď nevím, co to je přesně za vrtulník od Plastikartu, takový ten nákladní, takový ten s těma dlouhýma nohama, tak to byl můj úplně první model, který jsem vlastně si na něj mohl jako sáhnout, jak na tu stavbu a tak přičichnout si trošku vlastně k tomu plastikovému modelářství. Já si myslím, že jsem se zase poměrně obsáhle rozkecal, jak to vždycky mě bývá zvykem, takže asi nejvyšší čas, aby jsme to otevřeli. Já si myslím, že jste na to zvědaví stejně jako já, protože tohle jsem stavěl, už 40, ale to aero, to fakt jsem na to strašně zvědavý. Takže podíváme se na ScaleMate, tím začneme, to už tady mám připravený. Takže mám tady tenhle ten přebal, do tohle z toho plastikartu je z roku z nějakých 70. let, ale samozřejmě ten model je starší. Nebo si to myslím, že to je starší, takže tady by měl být úplně původní a ten je z roku 1959, jo. Nevím, jestli jak to bude vidět, mělo by to vidět. Takže to je vlastně tenhle ten, je tom prapůvodním vlastně obalu. Teď jsem viděl tady foto obalu prodávat na Aukru, myslím si, že kdo tam chodí, občas tak jste viděli, že tam mají nějaký modely, a to snad za 80 tisíc, přátelé, z těch původních obalů, přebalech. Takový ten německý letoun, já nevím, jak se přesně jmenuje, takový ten, co byl jenom v projektu, co snad letěl akorát prototyp, měl nějaký ty super moderní motory, tak ten tam právě, myslím, má se za těch 78 tisíc nebo kolik, prostě fakt palba, ale člověk se nemůže divit, je to prostě dneska vzácnost a jestli ta stavnice je kompletní a v dobrém zachovém stavu, tak asi tu hodnotu má. Takže pojďme se podívat na druhou stavebnici a to je ten Turbolet, to je vlastně ten přebal, to je pozdější taky přebal z 89. roku, ten si já pamatuju. A počkejte, tak jsem to kliknul na to stejně. A tady je ten původní a ten si pamatuju taky. A ten je z roku 70. léta prostě, no. Jinak vůbec samozřejmě československý letadla, slavný to bych řekl. Ten Turbolet si myslím, vítá do dneška, no asi i to Aero 45, možná taky ještě někde jsem, myslím, viděl na nějakém leteckém dnu, že lítá. Strašně zajímavá předloha, myslím si, že by to vůbec nebylo na škodu, kdyby to dneska, třeba mi řeknete, že to někdo vyrábí. Někdo vyráběl prostě s novýma formama. Strašně zajímavý stroj.
Oni začneme s tím starším teda, přátelé. Takže pojádáme se na krabičku. Martin tu krabičku má v úplně špičkovém stavu. To fakt, Martine, jako gratulation. Tady jsou vlastně, tady jsou modely, které se v té době prodávaly nebo vyráběly v tom plastikartu. Tady máte to turboleto v té původní krabici. Caravelle, Mercur jak 40. Antonov 12 a Trident. Takže fakt zajímavý kousky. Tady byly na krabici asi napsaný i možná rok, kdy to bylo vyrobený. Made in Germany, Demokratische Republik GDR, já si myslím, že to psalo DDR, ne? Teď nevím. DDR, no vlastně německy to bylo asi, nebo nevím. Možná anglicky to je GDR. To si přesně už teďko nevybavuju. Jo, když jsme vždycky do Německa, tam jsem myslel, že jsem viděl, to byla prostě paráda. No nic, přátelé, já nevím, kdo tu kresbu kreslil, samozřejmě Jaroslav Els to není. Ta kresba, neříkám, že je špatná, ale Jaroslav Els to prostě není, že jo. Tak, jdeme to odevřít, já to trošičku, já vám tady zmizím z obrazovky, abych vám to tady zbytečně narušoval, tak co je? Zmiz? Dobrý. Tak, simsalabim. Podíváme se na obtisky nejdřív. Jako na to, jak je to starý, tak obtisky vypadají zachovalé, bych řekl. Myslím si, že použitelně. Tak a pojďme se podívat na tu stavnici samotnou. No tak to je klouzek. Přátelé, tohle je klouzek teda. Tomuhle říkám nýty, ty. Vidíte, překvapivě pozitivní nýty, nebo pozitivní paneláž. Tady opět máme propadlinky z kolíčků, tady jich máme víc, tady to máme našvihané, když potom střílí brokovnicí, ale to je prostě nádech, to je nostalgie tohoto, přátelé. Tohle je nostalgie úplně obrovská. Ale co vlastně, já předbíhám, pojďme se nejdřív podívat na návod. Návudeček, že jo. Proč budeme hned ukazovat výlisky, když tady máme návudeček? Návudeček, samozřejmě v němčině. Tady máme nezbytné kolíčky, to jsme samozřejmě v té době potřebovali vědět, jak natřít pilota a tak dále, že jo. Tady máme počet dílů, takže máme tam 23 dílů, některý jsou tam asi dvakrát, takže to bude možná ke 30 dílů dohromady. Dokonce máme i interiér, přátelé, Web Plastikart má interiér, podívejte se na to. Krásný interiér, takže máme tady dvě krásné letušky. To bude asi nějaká Judita a to by mohlo být ta druhá. Ne, počkat, to jsou Češi. To je Helenka s Tereskou třeba, že jo. Tady jsou dva piloti. Je to v československých barvách přece. No jasně OK. Tak tam vůbec neplet nějaký Němce. Tady krásně vidět ten prosklený překryt, který se tam prostě jenom takhle v jednom kuse foukne přes tu, pod tu konstrukci. Takže tady, přátelé, nemusíte maskovat. Tady nemusíte nic maskovat, prostě stříknete v polovině trupu a máte vymaskovaný okno. Tady je to prostě fakt, tady to veliká nostalgie. Tyjo. Já to teda nikdy bohužel nestavil. To bych si i docela postavil, to by bylo fakt zajímavý. Na tomhle by se člověk totiž vyblbnul. To je, jak jsme říkali, já nevím, jestli jsem tady říkal, s Jardy jsem si udělal srandu, nebo s Jardou jsme si spíš dělali srandu, že bychom příští výzvu mohli udělat postav Spitfire z Petlahve od Coca-Coli. A tohle to vypadá jako fakt, když to máte ten předek, jak když to máte z nějaký Petlahve, jo. Jinak krásný stroj, to jako já to nechci ten stroj nějak hejtit, nebo... To je blbý slovo anglický, že budeme to říkat, budeme mluvit česky. Schazovat nechci ten stroj. Tak, pojďme se podívat ještě jednou teda na to křídlo, už jsem ho zase ukazoval. Tady rozsvítím ještě to žlutý světlo, nevím, jestli to bude lepší nebo horší. No to bude horší, nechám to takhle na tom. Tohle fakt jako... Máme horní polovinu křídla. Plast stříbrný, takže když se to bylo toho stříbrný, bylo, takže vlastně se to ani nemusí barvit, jo. Na to prostě foukly obtisky a bylo postavíno, že jo.
Jak to k sobě pasuje, jak to k sobě lícuje. Ale on ty plastikárty si myslím, že k sobě lícovali docela dobře. Já si myslím, že se stavili dobře, co si tak pamatuju. Já jsem moc nestavil, protože to už, jak říkám, to bylo už v pozdějších letech. Ale to je krásný, krásný ten. No ale takhle to vypadá, že to k sobě fakt jako jde dobře, jako že se to asi dá postavit úplně v klidu. No to je nádhera. No tím jsem teda přeskočil, podíváme se na poloviny trupu. Malinko mi to přijde inspirace Typhoonem, Messerschmittem BF-108. Tak jako malinko to tam i ta inspirace je, samozřejmě Typhoon je jednomotorový, tohle je dvoumotorový. Ale malinko mi to tam, malinko to tam vidím. Tady samozřejmě v interiéru žádný interiér nebude vyvnitř. Je to prostě boží. Je to prostě boží. Martin, když jsi měl radost tak, s takovým krásným kouskem. Koukněte na to. Jak zpívá Bolek Polivka. Koukněte na to, fintila. No dobře, nevím si zpívat. Ale koukněte na to, jak to krásně, jako krásně pasuje k sobě. Jo. To je normálně jak z Žila Verna, z nějaký Verneovky, to je prostě. To je prostě fantastický. Čekejte, kde máme to? Já vlastně říct ještě teda na tu... Tady máme křídílka, vidíte, se to tam jenom takhle nasunete a máte de facto, se dá říct, postaveno, jo. Žádná křeč, žádný zbytečně moc dílů. Prostě stavebnice, kterou mám já rád, jako, no takhle to mám obráceně, kterou mám rád, prostě taková prostě rychlovka 1-2, jo. Zase, tak jsem přestal, začal jsem mluvit anglicky, přestal jsem zase mluvit německy, takže raz, dva, hotová. Křídla tam dáte hned, ale co mě zajímá teda, jak tady bude vypadat teda ten interiér, počkejte. Tady Martin mi něco neztratil. Tyjo, tady máte, podívejte se na to. Tady máte, to trošku přiblížím. Nádherně stvárněný prostě ten vnitřek, jo. Tady nějaká kůže, nebo co to jako má být ze zadu. To je prostě paráda, to je božo. A ne, to počkej, jak to patří. Takhle to patří, to není ze zadu, to je ze předu, jasně. Ale podívejte se jako na to, že to je jako starý, tak tam nějaký aspoň vnitřek interiér jako bude, že jo. Pojďme se podívat na tak vypadají, vypadám se na ten překryt, prostě ale to je dobré. Podívejte se na to, jestli se trošku, no bane, není tak silný. Já věřím, že ten by se dal krásně přeleštit. Protože je poškrábaný akorát tím věkem. A fakt podívejte se, silný to teda absolutně není, jo. To je, co to je, 1:50? Nebo co je za měřítko? Je tady vůbec napsaný, co to je za měřítko. Píš, 1:50. 1:50. Jako já věřím tomu, že by se to fakt dalo jako postavit v pohodě. Jako to fouknete sem, podívejte se. No to je papoušek nádherný. To je papagáj. Tady opatrně vysypu ty dílky, abych tady Martinovi něco nepostrácel, mi tady někam něco nezapadlo, to bych byl opravdu moc nerad. Se tohle není to jako přístrojová. No tak ale koukněte na to, přátelé, to má přístrojovou desku, jo. Tak to jsem normálně z toho úplně... To jsem z toho normálně úplně odvařený, ono to má přístrojovou desku. Fakt normálně mi to připomíná Typhoon, fakt je to opravdu jak Typhoon. Nevím, jestli ta přístrojová deska patří, no patří asi sem, kam jinak by asi dopatřila, přece nebude patřit sem, abych koukal dozadu, že jo. Motory, ty. Opět to k sobě prostě parádně pasuje, jo. A kam patří ty motory? No, jo, ty patří asi sem, počkat. Ty, jak oni to mají, ale vymyšlený, tady to se zasune do toho. Koukněte na to, jako jo. Teď nevím, jestli takhle nebo obráceně, počkejte. Jo, tím menším dopředu, takže to mám dobře. Nebo dopředu nahoru. Jako tohle fakt, jako by stálo za to, ty zrovna, tohle by fakt stálo za to. Vypadalo to jako taková spíš hříčka.
A ono je to pěkný, ono je to fakt pěkný. Teď dáte takhle vrtulku, aby se vám mohla točit. Koukněte to. Slyšíte tam ten nahozený motor, nevím, jaký tam byl motor, takže nebudu se vymýšlet. To bude nějaký motor aero něco, ne? Pojďme se podívat na ty piloty. Pravda, jsou takový malinko jako, když je ze strany něco splácne, jo. Ale jsou prostě roztomilí, jo. Je to hlavně pilot československých aerolinií. Druhý je stejný nebo není? A hlavně každý ten pilot je jiný, tady ten zase jiný. Jo, žádný, že by tam byly totožní figurky, prostě každý pandulák je jiný. Tady máme dvě slečny letušky nejspíš, stewardky bych to nazval. Počkat, tohle spíš je steward. Tak co je tam to? Já jsem myslel, že tam byly dvě holky, tak teď jsem z toho zmatený. Tohle je určitě baba, to poznáme už vlastně ze strany, tak vidíte tam ten rozdíl vlastně v prsní části, že jo. Tohle by měl třeba postavit Eduard, jo. Kvalitní, pěkný, čtvrtkový stavebnici. Myslím si, že by to byl zajímavý kousek, že by to spousta lidí postavilo. A teď mi jenom napíšete, teď on to přece Eduard vyrábí. Tak to bych řekl, no tak to jsem ale hlupák. Ale já teda fakt nevím, jestli to někdo dělá, ten model. Nevím. Každopádně fakt nádherný kousek, nádherný. Martine, díky moc za půjčení. A já už se těším tam na to druhý aero. Hlavně to musím tam dát tak, abych to nějak nepoškodil. Tak nerad Martinovi vrátil něco poškozeného. Doufám, že jsem všechno zatím vrátil v pohodě. Tak, máme tady ten druhý nádherný kousek a to je L410 Turbolet, že jo. Krásný stroj. Tady teda ho máme v německých leteckých službách, to je nějaký ten Interflug. Ale máme tady vidět, že tam tady máme vlastně i československých aerolinií, tady nějaký německý armády a tady máme, to je ten stan asi, to je ten z toho Interflugu nejspíš. Tak pojďme se na to podívat. No, to je vlastně malinký, jedna kustu, ale roztomilý kousek, roztomilý. To si myslím, že by fakt se dneska úplně v pohodě dal ten turbolet pěkně prostě postavit, jo. Věřím tomu, že fakt by to byl zajímavý kousek. Tak kdy to bylo koupený, kdy to bylo vyrobený? Máme to tady oštípnutý nebo nemáme? Jsou tady roky 88, 89, 90, 91, ale nemáme označení, kdy to teda bylo. Nebo jestli tady jste si to měli vypoznačit. Nevím, asi spíš, protože myslím, že ten výrobce. Podíváme se na návod, rámeček zatím dáme stranou. Tak, tady máme Turbolet 410, tady máme zase nějakou stručnou historii, v němčině bohužel asi jenom. A tohle je ten nechvalně proslulej návod, který některý ty plastikarty měly. Tohle samozřejmě vzhledem tomu, že tam nebyl žádný interiér, tak asi pro někoho by se dalo říct dostačující návod, ale aspoň třeba čtyřobrázkový návod, kde se třeba co má být, by asi nebyl vůbec k zahození. Jinak tady máme 35 dílů, z toho vlastně některý jsou až 4x. Už to bylo určitě okýnka, těch tam bude určitě víc. Jinak tady už asi něco tam nebude. Máme tady češtinu nebo nemáme? Máme! Tak co tady psali, přátelé? Návod ke stavbě L410. Dříve než začnete s montáží, věnujte pozornost krátkým pokynům pro montáž a překontrolujte jednotlivé díly podle náčrtků. Myslíte podle toho jednoho, jo? Montáž je jednoduchá, provádíme-li se vše svědomitě a čistě v pořadí podle čísla náčrtků. A teď máme zase jenom ten jeden. to mají asi prostě jednotný návod. Tady píšou, model L410 můžete opticky přizpůsobit originálu, jak je vidět z obrázku na krabici. Všechna kola a vrtule mohou být natřeny černou barvou. Má-li být model používán bez stojanu, musíte pro vyvážení přijít z trupu
vyplnit plastovou nebo jinou hmotou. No, tak to tady aspoň na tady to aspoň tady pí, tady jako dávají to, upozorňujou. Jak tady máte potom celou tu montáž. Já to zase nebudu zdržovat, jestli byste určitě už natěšení na to, jak bude vypadat ten model. Ale my se ještě podíváme na obtisky. Obtisky ty jsou teda poměrně, jo, tady je vlastně další část, takže tady máme ty český. Nebo československý, se tady. LED, L410 Turbo LED. Strašně slavný, nebo hodně slavný letoun. Pak vím, že jsem měl dělat ještě nějaká ta větší varianta, myslím 610. Ale vím, že se to nějak už, teď nevím přesně, jak to bylo. To byste mi mohli napsat do komentářů. A mám takový jdem, že to nějak bylo kolem revoluce a pak to zrušili, že to mělo být na nějaký další lety. Vím, že už byl docela ve stádiu, snad nevím, jestli vyloženě prototypu, nebo jestli měl nějakou maketu hotovou. Tenkrát jsem to někde zahlíd. Prýma je to. Je to prýma. Tady máme asi nejspíš, to je, co to je za číslo, 01 nebo 02. To bude asi 01, to bude asi lepidlo. Možná tam ještě je, přátelé. Stojánek, takový mrňavej. Nebudu to tam zacvakávat, protože bych to z toho třeba pak nedostal a Martinovi bych ten model tím znehodnotil. Podíváme se na prosklený díly. Jo, vypadají dokonce i čirý, na to, že tam teda stejně vevnitř nic není, tak asi dostačující. Tady teda ty okýnka malinký, ty jsou hodně zkreslující, protože při své tloušce 3 mm bych to typoval, nebo 4 mm možná dokonce. Vlastně v tomhle měřítku to je hodně, hodně silný, ale samozřejmě na tady ten malinký modýl je to asi dostačující. Pojďme se podívat na ty poloviny trupu, nebo vůbec na ten rámeček celý. Trošku se ještě přiblížíme víc, na to nebude úplně mázlý. Vidíte opět pozitivní paneláž. Ale tady se samozřejmě nemůžeme vůbec ničemu divit. Prostě krásný tvar, opravdu nádherný tvar toho turbuletu. A vím, že ta 610, že byla prostě delší, že byla protažená a to. Ale fakt netuším teď, do jaký fáze se tohle tomu dostal. Jestli byl aspoň prototyp, který by byl zalítaný, nejsem si úplně jistý. Jinak, jestli se nepletu, tak to by se to vyrábilo v letu Kunovice. Jestli říkám nějakou blbost, tak můžete opravit. Podíváme se tady na křídla. Opět mám docela problémy zaměřit přesně ty paneláže, protože není to úplně výrazný. Takže opravdu pěkný. Krásný plastikárt. Já bych chtěl dostat do ruky, přátelé, třeba L18 nebo co bych ještě, L18, to si myslím, že asi už fakt špatně sehnatelná. Ta už se nedá ani od té rifry sehnat. Tak já taky musím postavit, přátelé, vlastně já jsem dostal vlastně darem vlastně ty dva modely té rifry, takže jsem říkal, že to tady postavím, nebo že to tady budu prezentovat, takže z dětský dílničky, takže tím pozdravím pána z dětský dílničky, jestli sleduje moje videa. Určitě to se pokusím tak v nejbližším třeba, nevím, roce do toho říznout, do toho, to byl nějaký ten hydroplán, co jsem tam kupoval, už nevím, nebo kupoval, co jsem to pořizoval u vás. No, nevadí. Takže určitě bych to chtěl postavit od té rifry, abych si aspoň vyzkoušel tu stavbu vlastně, nebo abych se vrátil k té stavbě, nebo bych to řekl, nevrátil. Zaspomínal na to, jak se prostě ty plastikárty staví. Vím, že teď ta rifra, že tam ty dětský dělníčce pán má i vlastně tu 144, tu IL-18, tam vlastně IL-4 vlastně. Jo, tu jsem chtěl stavět, IL-4 a ty vlastně toho hydroplána, to byl Fokr nějaký. To byl předchůdce vlastně Tety, že jo. Fokr D7, já jsem teď úplně zblblej.
No to je jedno. Víte, kterou myslím tetu? Prostě jak s tím lítali Němci, tři motorová. 52 Junkers. Já už jsem fakt úplně dneska to. To je z toho horka. Nic přátel, děkuji vám za pozornost Martinovi. Ještě jednou dva palečky nahoru za tady ty krásný kousky, který mi půjčil. Mám tam ještě dva plastikárty, který bych chtěl určitě ještě ukázat. A musím to rychle dotočit, protože za 14 dní mám dovolenou, tak abych to Martinovi stačil zase co nejdřív poslat zpátky. Tak jo, přátelé, děkuji vám za pozornost a budu vás určitě pozvat k dalšímu videí ze stavby mýho Dual Comba Classic. Protože na AVích permanentně někom pracuju, takže snad nějaký videjko brzy bude. Mějte se krásně, užívejte léta a to horko. Píte hlavně, píte a nelezte na sluníčko nebo s čepicí. Čau, ahoj.